Hokejisté Mladé Boleslavy se podepisovali fanouškům. Autogramiáda se konala v mladoboleslavském multikině Sinestar. Bruslaři rozdali stovky podpisů. No já myslím, že určitě veľa. No pomaly mi začne trpět zápěstí, takže uvidíme, jaké to bude zajtra. Asi se půjdem vymasírovat. Tak si myslím, tak 100 jsem jich rozdál a jdem tam nakonec. Já si myslím, že ještě dalších 100 taky asi. No. Jaké to je setkat se s fanoušky? Tak určitě to je dobrý, zase po dlouhé době, se vidět s lidma, který nám fandí celou sezónu a který za náma stojí. Pro lidi to něco znamená a já nevím, podpisu, já nevím, několik máme těch karet, no jestli je 50, 100, nevím, no. Jenom podpisy nebo mají nějaké zajímavé dotazy lidi? No ještě se mě na nic nikdo nezeptal. K A týmu na ledovou plochu se po krátké pauze vrátil Boris Žabka. Tak je to fajn pocit, připravoval jsem se už asi měsíc a doufám, že pomůžem týmu hlavně. A jaký je pocit setkat se tady s fanoušky? Tak vždycky to je dobrá věc a my hlavně teraz budeme potřebovat, takže si myslím, že to je prospěšné. Hokejisté si setkání s fanoušky pochvalovali. Jak už naznačil Boris Žabka, bruslaři teď mají před sebou zápasy, kdy podporu ve Škoenergo aréně budou potřebovat nejvíce. Roman Klesa, první Boleslavská, Multikino Sinestar.